Benelli nám přivezlo novinku pro rok 2022 a tou je Leoncino 800. Jak vidíte, není to jenom o jedné novince, ale o dvou novinkách, protože tady máme dvě verze. Jedna, bereme ji jako takovou základní verzi, je to obyčejná osmistovka, která je víc silničně zaměřená. No a pak je tady Trail, to je verze, která už na první pohled je trošičku víc zaměřená na offroadové ježdění. Test nám řekne, jestli motorky jsou vyloženě silniční záležitostí, anebo jestli nějaká tam nespevněná cesta, nějaký lehčí offroadek to bude zvládat, a hlavně model Trail. Podívejte se na ně. Když mrknete okem jenom takový krátkej pohled, tak si řeknete, jde o docela podobné motorky a vlastně já tam nevidím velký rozdíl. Ten nejzásadnější rozdíl jsou kola. Jak vidíte, Trail, lehce offroadová záležitost, to znamená kola, bezdušový pneumatiky, drátěný výplet, no a pochopitelně na předku 19 a na zadku 17. No a teď se podíváme doprava a tady máme Leoncino 800 v takový té standardní verzi. No a máme tady 17-kový kola a jsou obutý v takových pneumatikách, které vyloženě nejsou silniční záležitostí, ale rozhodně ne taky offroadovou. No jsou to takový něco na půl, já bych řekl, přesně odpovídají tomu stylu Scrambler. Jelikož jde o dost podobné motorky, ale s trošičku jiným zaměřením, tak aspoň já bych očekával, že budou mít trošku jiný řídítka, a proto mě překvapilo, že vlastně standardní Leoncino 800 má úplně stejný řídítka jako tenhle ten Trail, který je trošku více do terénu na ty nespevněné cesty, a tam bych přesně takovýhle řídítka široký, vysoký očekával. Máme tady novej řadovej dvouválec a musím říct, že tenhle ten motor je hezky živej, pružnej. Maximum tohohle toho dvouhrnku je nějakých 76 koní a ty přijdou na řadu kolem 8,5 tisíc otáček. Když se budeme bavit o točivém momentu, tak nemůžeme čekat žádný zázraky u osmistovky. 67 Nm, zhruba 6,5 tisíc otáček. Co je pěkný, tak Leoncino dostalo kovovou nádrž a její objem je nějakých 15 litrů, takže je to takový standard tady této třídy a myslím si, že tenhle ten motor není nějak hladovej a že vlastně zaručí poměrně slušný dojezd. Motorky jsou víceméně holí. Dá se říct, že tady žádná elektronika nedostala šanci. Jediný, co tady máme, tak je ABS na předním i zadním kole, ale není tu kontrola trakce, nejsou tu žádný jízdní režimy, nejsou tu palivové mapy, takže je to totální základ a já si myslím, že je to sympatický a že tady tyhle ty motorky si takovouhle jednoduchost zaslouží, co říkáte. Osmistovkový Leoncino dostalo antihoppingovou spojku, takže tohle to je taková vychytávka, která vám pomůže, když budete hodně podřazovat a nebudete chtít, abyste měli zablokovaný zadní kolo. Na druhou stranu, co mě mrzí, když jsme u toho zadního kola, tak ABS tady je stálý na předku, na zadku a je velká škoda, že když už jsme tady u té kategorie, tím spíš ve verzi Trail, takže ABS nejde nějakým způsobem legálně vypnout, že tu není tlačítko, abyste si ho vypli a dokázali někde na nějaký nespevněný cestě si užít trošku smyku na zadní kolo, takže to je za mě velká škoda a mě to hodně mrzí. Já si myslím, že každého zajímá, kolik tyhle motorky váží, protože tady by se očekávalo, že to bude taková městská motorka, motorka do přírody a že bude lehká. 234 kg váží kompletně natankovaná verze Trail. Nádrž je jen pro upřesnění 15-litrová. Když se budeme bavit o verzi standardní, tak ta váží 222 kg, takže ten rozdíl tam je a já sám sobě si jako dávám otázku, kde těch 12 kilo vlastně je rozdíl, jo? Kde to je, protože zas takových rozdílů mezi nima není a toho materiálu mi přijde zhruba stejně. No jo, ale teďkom jsme na silnici a tady Leoncino nefunguje vůbec zle, je svižný, musím říct, že ten motor funguje krásně. Mě překvapuje, že tady nejsou vůbec, ale vůbec žádný vibrace, který by mě štvaly. A to se přiznám, to jsem očekával, že tady něco bude. Motor krásně pružnej. Podívejte, jak nádherně
Jak nádherně vrčí, není to nádhera? No jo, ale teď je tady vesnice, musím brzdit, podřazovat, jít na přední brzdu. Budu dodržovat 50 plus minus 4. Motorka klidná, necuká, nevibruje, není nervózní. Tohle je pěkný, je to fakt pěkně vyčištěný. Odřadím, vezmu za to. A podívejte, jede. Na to, že tady mám vyplétaný kola. Předu mám 19, vzadu 17. Tak ta ovladatelnost není vůbec zlá. Co se mi líbí na Leončínu, tak je zpřímená pozice. Širší řídítka jsou vysoký, to znamená vyhovují jízdě v sedě úplně v pohodě, člověk se nemusí hrbit dopředu, zpříjmená pohodlná pozice. No a když potom v terénu někde stoupnu do stupaček, ups, tak jsem víceméně v pohodě, jo. Není to vůbec zlý, čekal jsem to daleko horší. No ale ergonomie, ta motorka je vyšší, o tom žádná, myslím si, že tahle motorka nebude úplně pro ty nejmenší prcky, ale zase na druhou stranu oproti cestovním endurům to není tak zlý. Pohodový sedlo, jako nemyslím si, že by nabízelo nějak extra hodně místa, ale pro střední postavy dostatečný. Úplně dostatečný, popasuje se s tím každej. No a co se týče velikosti, tak Leoncino není úplně prťavou motorkou, jo, to jako čekal jsem, že to bude jako i prcek, jo, člověk se na to sotva poskládá, já 173 centiáků samozřejmě nemám žádný problém, ale věřím tomu, že i lidi, kteří jsou o nějakých 10-15 cm vyšší, že tady s tou motorkou budou v pohodě.